Pane řediteli, dnes došlo k podpisu memoranda mezi státním podnikem LOM Praha na jedné straně, na druhé straně Leteckým muzeem Koněšín. Můžu se zeptat na úvod, čeho se ta spolupráce týká teď i do budoucna? Tak já jsem moc rád, že právě dneska jsme stvrdili tu spolupráci mezi státním podnikem LOM Praha a Leteckým muzeem Koněšín. Ona de facto, ta spolupráce už fakticky proběhla, minimálně v té první fázi, kterou teď můžete vidět za námi, protože jsme společnými silami provedli tu repasy toho draku. A to memorandum má dát ten důraz na to, že chceme pokračovat i dál a nás čeká u tohoto vrtulníku samozřejmě repase interiéru a ta už bude právě v duchu toho memoranda. A já jsem moc rád, že tahle repase je vlastně první repasí do civilního sektoru, do civilního muzea. Tím jsme primárně a doteď tak činíme, že repasujeme techniku zejména pro Vojenský historický ústav, respektive pro Letecké muzeum ve Kbelích. A tady je příklad toho, že samozřejmě umíme nabídnout tu práci a pomoci i leteckým muzeím z civilního sektoru. Už jste to, pane řediteli, právě zmínil, že se jedná o spolupráci s civilním subjektem. Tak je to cesta, kterou chcete jít dál, protože vy jste i zmiňoval právě při tom slavnostním podpisu, že máte i zájem z Leteckého muzea Košice. Tak je to nějaká, řekněme, druhá linie státního podniku, kterou chcete jít i do budoucna? Tak určitě to není core business, je to, řekněme, nějaká doplňková činnost, ale já jsem moc rád, že tady jsou zaměstnanci, které to baví a kteří k tomu opravdu přistupují s aktivním přístupem a s entuziasmem. A jsem moc rád, že to vlastně naši odborníci zároveň umí vrátit se v té historii zpátky. Takže určitě to není core business, je to doplňková činnost, ve které bychom chtěli dál pokračovat. A zejména ta spolupráce s Vojenským historickým ústavem ukázala, že to právě umíme nabídnout i dalším subjektům a moc se těším, kdyby nám vyšla mezinárodní spolupráce se Slovenskem, tak by to byla další meta, co se týká repasí a renovací historické techniky. Tak to uvidíme. A pane řediteli, právě tady došlo k předání toho krásného stroje, MI24D. Můžu se zeptat, jak je ten stroj starý a jak dlouho právě ten celý proces za toho, jak jste říkal, entuziasmu vašich pracovníků probíhal? Tak ten stroj pochází ze 70. let. Na tom stroji je zajímavé, že byl uveden vlastně do té původní kamufláže a trvalo to několik málo měsíců a skutečně na tom bylo odvedeno několik set hodin, tuším, že je to přímo 550 hodin, které na de facto odlakování a zpátky na lakování toho vrtulníku bylo odvedeno. Dobře, tak já přeju, pane řediteli, ať se daří a děkuju moc za rozhovor. Mějte se hezky. Taky děkuji za rozhovor, nashledanou.